Přivítejte královskou výsost, princeznu Ženovískou. Má usednout na královský trůn, ale musí splnit jednu podmínku. Vaše noha, omlouvám se. Ženovejský zákon stanovuje, že než princezna nastoupí na trůn, musí se předtím vdát. Jediným možným východiskem je dohodnutý sňatek. Nemusíš to ale udělat, Mio, nemusíš se stát královnou. Deník princezny 2. Královské povinnosti. Ve středu večer na Nova Cinema.